Dobré odpoledne, vážení přátelé. Utrklo to jako voda a zase máme pondělí. Tentokrát takový příšerný hic jako minulý týden není. Je velice příjemně, nicméně je krásné letní odpoledne. A tak vás tedy vítám, vás všechny, kteří jste dali přednost Svobodnému rádiu před pobytem někde v přírodě. Dnes bych se s vámi chtěl popovídat a pobavit a čekám na vaše reakce potom na telefonním čísle, samozřejmě známém telefonním čísle do studia Beta 731 720 756. Chtěl bych se zmínit o několika záležitostech. Máme za sebou dva sváteční dny. Nejdřív to byl svátek Cyrila a Metoděje a on to byl původně Konstantin, byli to bratři z Byzance, kteří na pozvání moravského knížete Rastislava přišli hlásat křesťanství a slovo Boží. Já jsem četl takový příspěvek na diskuzi ohledně tohoto článku, který mě zarazil. Ten pisatel tam psal, že se jednalo v podstatě o stejný problém, jaký zažíváme v Evropě dnes. Oni prý byli ti, kteří nám sem přinesli nové náboženství a chtěli zničit a zrušit to náboženství původní, tedy pohanské, které tady v podstatě vládlo. Tak zaprvé já si to nemyslím, protože je známo z historických faktů, že jak do zemí českých, tak do zemí moravských pronikali už před těmito dvěma věrozvěstmi klerikálové, nebo řekněme kněží němečtí, kteří hlásali křesťanství. A reakce knížete Rastislava byla jenom na to, že oni hlásali to slovo Boží, křesťanství v latině. A jak moravští, tak čeští lidé, obyčejní lidé, kteří navštěvovali bohoslužby, jim nerozuměli. A proto chtěl kníže Rastislav, aby se to slovo Boží hlásalo tak, aby tomu všichni rozuměli. Takže není pravda, že oni nám sem přišli sebrat naše náboženství původní, tedy paganismus, neboli pohanství, ale byli to právě první misionáři z Germánie, to znamená Němci. Proč se postupně christianizovala Evropa? No, z jednoho prostého důvodu. Ono to pohanství sice bylo tady původní náboženství, ale bylo to náboženství dosti, no řekněme, krutější než křesťanství, protože tady byly i lidské oběti, včetně dětských obětí. Obětovalo se těm různým bohům. Měl jsem o tom kdysi pořád, měl jsem nějaké materiály a já nevím, zdali je křesťanství lepší nežli pohanství, ale každopádně v křesťanství, když pomineme to šílenství, středověké šílenství s inkvizicí a upalováním, tak křesťanství jako náboženský obřad lidské oběti neuznávalo a neprovozovalo. Takže já nevím, proč zrovna 5. července, protože tento den, toto datum bylo vybráno církví. A bylo vybráno církví, katolickou církví, právě jako protiklad pro Čechy, ani ne tak Moraviny, spíš pro Čechy, významný den 6. července, kdy byl v roce 1415 upálen mistr Jan Hus. A aby se trošičku snížil význam tohoto svátku, tak pravděpodobně proto katolíci si vymysleli, že 5. července bude svátek Cyrila a Metoděje. Oni to byli opravdu bratři velice vzdělaní na tu dobu. Přišli sem kázat staroslověnsky, tak aby tomu všichni rozuměli. Vymysleli nové písmo Hlaholici
ale ta se jako neujala, potom jsme začali psát něčím jiným. A chci jenom říct jednu věc. Není pravdou, že nám Cyril a Konstantin, který na závěr života přijal mnišské jméno Cyril, takže nám chtěli vnucovat jinou víru, než jakou tady jsme měli my. To už dělali dávno předtím právě ti němečtí kněží, protože ta christianizace se valila ze západu na východ. Takže oni nám jenom přišli říkat to, co říkat měli, ale tak, aby tomu lidé rozuměli. A druhý svátek je, o kterém bych se chtěl zmínit, je památka na mistra Jana Husa. Já si ho nesmírně vážím. Jan Hus totiž byl člověk, který navázal na Angličana Johna Wyclifa, hlásal reformu církve. On byl bigotní katolík. On vůbec nespochybňoval katolicismus jako náboženství, jenom se mu nelíbilo, kam se to všechno na vysokých místech těch prelátů, kam se to zvrtlo. A chtěl, aby se církev navrátila do původní podoby. Jaký by, oni, ti kněží, faráři, kázali o tom těm lidem podaným, těm chudákům, co strávili život ohromnou zřinou, tak oni jim kázali chudobu, kázali jim čestnost, poctivost a přitom dělali přesný opak. Předháněli se, kdo má dražší roucho, předháněli se, kdo má víc zlatých předmětů, preláti se předháněli jeden před druhým, ale i ti nižší faráři katoličtí, kdo má větší majetky. A to vše se Janu Husovi nelíbilo. Nejvíce, proti čemu brojil, byly odpustky, protože to bylo svinstvo non plus ultra. Nevadí, že jsi zloděj. Kup si odpustek a Ježíš Kristus a Pán Bůh ti odpustí. Nevadí, že jsi vrah. Kup si drahý odpustek a budeš očištěn. A toto hlásal Jan Hus. On věděl, že se nevrátí. Je popsána situace, protože na posledním místě, kde se zdržoval nějaký čas, byl hrad Krakovec. A tehdejší pán Krakovce mu říkal, aby nikam do Kostnice nejezdil, že ten glejt je podvrh, že ho tam nepustí. Dokonce tam nechal postavit pro Jana Husa speciální kazatelnu. Zatímco kazatelny byly uvnitř chrámů nebo kaplí na hradech, tak na Krakovci byla postavená vně hradební zdi. A chodilo se tam po žebříku zevnitřku z té vnitřní zámecké nebo hradní kaple. A bylo to proto, protože na jeho kázání chodilo ohromné davy lidí, kteří by se do té poměrně malé kaple na Krakovci nevešli. A proto se nechala udělat tato speciální kaple, kde on zevnitř vyšel a kázal venku věřícím těm lidem slova svých kázání a knih a reform, tak, aby tomu všichni rozuměli. Dokonce je popsáno, že jeden ten věřící, co tam u něj byl, nějaký sedlák, tak se s ním loučil slovy, nechť ti je nebe příznivě nakloněno. Jan Hus se tehdy usmál a řekl, ale já se nechystám umřít. A ten sedlák mu řekl, ale oni tě tam zabijou. Takže on se s ním loučil a věděl proč. Jinak, co se týče toho Kostnického koncilu, tak veškeré oficiální zápisy se ztratily, neexistují. Historici mají jeden jediný zdroj a to je od toho Petra, který to všechno popisoval a byl také u jeho popravy. Tehdy byla smrt na hranici za doby inkvizice,
zcela běžnou, jako za dob Ježíše Krista bylo zcela běžné křižování. Ti popravovaní kacíři většinou byli upřivázáni řetězy ke kůlu a to chroští bylo do půlky těla, jenom naskládané, přičemž nahoru toho, na té vrstvi toho dřeva se dávalo mokré, čerstvé dříví i z listy mnohdy. A to proto, že když se ta hranice zapálila, tak ten kouř z toho mokrého dříví nešťastníka udusil, takže nebyl tak trýzněn tím, kde by hořel zaživa v podstatě. Tady se chtěl katolicismus Janu Husovi pomstit tím, že udělal speciální hranici. Sice ty přihlížející, kteří se těšili na to, jak se bude kroutit a naříkat, tak nadávali, protože ta hranice byla postavená za prvé ze suchého dříví, které nedělá kouř, a za druhé byla postavená až k jeho hlavě. Proč? No, protože kouř šel nad něj. On ho nemohl dýchat a nemohl se s ním otrávit. A právě podle záznamu Petra z Mladoňovic, který jediný tam všechno popisoval ve svých spiscích, tak on tvrdil, že jakmile zapálili hranici, Jan Hus začal zpívat žalmy. A při třetím žalmu najednou zmlkl. Podle vyjádření současných lékařů a historiků pravděpodobně vdechl plamen a následovala smrt. Podobným nelidským, naprosto nelidským způsobem, tedy suchou hranicí nastavenou do výše hlavy, byla pro zajímavost popravena i nešťastná Johanka Sárku. Takže to je ke svátku Jana Husa a k tomuto bych chtěl ještě dodat jednu věc. Mně to trochu líto. Já jsem už říkal, já si nesmírně vážím Jana Husa za to, jaký byl statečný, za to, jak se staral o, nejenom o chudý lid, o lid český, ale on v podstatě se zabýval i světskými záležitostmi. Je například velmi dobře známo, že to byl on, který ze českého původ tehdejšího pravopisu odstranil spřežky, podobné jako mají dodnes Poláci, tak se psalo a hovořilo tehdy, a zkrátka odstranil. A od té doby my spřežky nepoužíváme, ale zapomíná se na ještě jednoho muže a je mi to trochu líto. Je to Jeroným Pražský, protože Jeroným Pražský byl jeden z nejvíce vzdělaných mužů tehdejší doby v Evropě. Jan Hus byl mistrem Karlovy univerzity, tady profesorem. On potom byl i rektorem. Jeroným Pražský byl mistrem čtyř nejvýznamnějších evropských univerzit. A tam se to mistrovství, tedy profesura dnešním jazykem, jen tak lec komu nedávala. A přesto tento velmi vzdělaný, moudrý a statečný muž se vydal před koncem Kostnického koncilu po téměř ročním vězení a těžkém vězení a věznění Jana Husa, tak se tam vydal, aby mu pomohl. Nepomohl. Nesměl mu pomoci. Navíc se dozvěděl, že ho chtějí zatknout, uvrhnout do vězení a upálit. Takže on se pokusil utéci, aby mohl zvenčí bojovat za Jana Husa, byl chycen a prokázal ohromnou statečnost, protože nikdy při těžkém mučení všechny stupně tortury na něj zkoušeli, tak nikdy nezradil psa. Téměř za rok po Janu Husovi, bylo to v květnu, byl Jeroným Pražský upálen a podle záznamů se choval velice statečně, mužně a nedal najevo slabost bolesti. Takže vždycky, když si připomínám já osobně památku mistra Jana Husa,
tak vždycky přitom si vzpomenu i na Jeronýma Pražského. Jaký to rozdíl mezi těmito dvěma muži a současnými politiky, že? Takže to byly dva takové svátky, které bych rád vzpomněl. A právě na výročí upálení mistra Jana Husa mě požádali byzantští nebo patriarcha byzantské církve Eliáš a ústy Timoteje a Metoděje biskupů, jestli bych tady jejich vzkaz nepřečetl. Činím a rád. Je to nadpis Jan Hus kontra klerikalismus. Vážení biskupové a kněží Česka, tyto dny si připomínáme památku našich věrozvěstů Cyrila a Metoděje a zároveň i mučednickou smrt kněze Jana Husa. V této souvislosti klademe otázku, co to je klerikalismus? Je to zneužití boží autority proti Bohu, evangeliu i církvi. Kdo jsou klerikálové? Jsou to církevní kariéristé, kteří uzurpovali církevní úřad a zneužívají ho ke svým egoistickým a kariéristickým zájmům. Příklad klerikalismu z dob svatého Cyrila a Metoděje. Solunští věrozvěstové, na rozdíl od Němců, a tady jsme u toho, co jsem říkal, vsunuju já, že tady byli němečtí klerikálové, kteří hlásali křesťanství a christianizaci Evropy. Takže solunští věrozvěstové, na rozdíl od Němců, nezištně hlásali evangelium a byli za to očerňováni a pronásledováni. Německým biskupům šlo o ovládnutí území a germanizaci. K tomu jim měla posloužit formální christianizace. Neváhali proto proti svým konkurentům Cyrilu a Metodějovi používat intriky a násilí. Nejprve svaté bratry očernili z údajných herezí. Když se obhájili v Římě, kde Cyril zemřel, Metoděj byl na zpáteční cestě německými biskupy zajat. Dva němečtí biskupové ho dokonce švihali jezdeckým bičíkem. Věznili ho 2,5 roku. Pokud by nezasáhl papež, ve vězení by Metoděj zahynul. Toto je církevní klerikalismus, zneužití církevní moci. Německý biskup Wiching, aby zlikvidoval slovanskou misii, dopouštěl se nejen hrubých očernění, ale dokonce padělal i papežské dokumenty. Když Metoděj zemřel roku 885, 200 jeho žáků bylo prodáno do otroctví do Benátek. Jiní byli jako největší zločinci téměř nazí, vyhnáni z území. Nikdo jim nesměl podat na cestě ani chleba, ani vodu. Takovou nenávist k nevinným umí vyvolat církevní klerikalismus. Jde o zneužití moci proti božímu dílu i proti božím lidem. Čeští reformátoři. Proti nemorálnímu životu a simonii se postavil Jan Milíč z Kroměříže. Umírá v pověsti svatosti, ale jako vyhnanec, pronásledovaný církevními preláty i za hranicemi. Po Milíčovi vystupuje Jan Hus, který hájí boží zákony, nazývá hřích hříchem a vybízí k pravdivému pokání a následování Krista. Rovněž káral zhýralý život špatných kněží a prelátů. Za to se mu pomstili, postavili falešné svědky a obvinili ho z údajných herezí. V té době byl velký morální úpadek církve a 3 papežové. Kostnický koncil odsoudil nevinného hlasatele pokání jako kacíře. Jakou komedii na koncilu v Kostnici sehráli tito klerikálové, většinou německé národnosti, podsunuli Husovi falešné články a pak ho nutili, aby je odvolal. Tím by se dostal do role heretika. Protože na jejich komedii a svou morální likvidaci nepřistoupil, odsoudili ho k smrti. Toto
je církevní klerikalismus. Zneužití moci k zničení pravdy i spravedlivého. Papež Martin V. schválil zločin křivopřísezničství, tedy výrok koncilu a tím i vraždu nevinného. Církev se pak ve svých dokumentech odvolávala na autoritu koncilu a výnos papeže. Tento kostnický zločin neměl však negativní dopad jen na českou církev. Hus musel být zlikvidován jako precedens, aby si už nikdo nedovolil vystoupit proti církevním klerikálům a hlásat pravdivé pokání. To se vymstilo za 100 let v Německu, když za tento zločin nastalo oddělení od Říma. Kdyby Husa neupálili, ale na jeho výzvu by církev konala pokání, nemusela být skrze Lutera rozštěpena. Navíc do dnešního dne nebyl kostnický zločin církví odsouzen a svatý mučedník rehabilitován. Český prezident Miloš Zeman se vyjádřil, že stupeň inteligence se měří intervalem, v jakém si je člověk schopen přiznat chybu. To řekl na adresu americké politiky. Ale daleko více to platí na adresu církevních klerikálů, kteří si dodnes, ani po více jak 600 letech, nejsou schopni přiznat vinu a vyznat pravdu. Klerikalismus v současnosti. Druhý vatikánský koncil byl zneužit Janem 23., který byl stoupencem hereze modernismu, odsouzené už svatým Piem 10. Vyvrcholením klerikalismu je veřejný arciheretik a arciklerikál Bergoglio. Ovocem Bergogliova nového evangelia v uvozovkách je duchovní sebevražda církve. Je třeba nazvat klerikalismus tím, čím je, a to zneužitím církevního úřadu proti Bohu a církvi. Čeští biskupové a kněží, budete mít aspoň vy v této historické době odvahu učinit první krok a rehabilitovat českého mučedníka Jana Husa? Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, a Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Já bych jenom dodal, že když ten německý biskup chytil nebo zajal Metoděje, tak ho 2,5 roku věznil v jámě přikryté železnou mříží. To znamená, zůstával tam na slunci, na žhoucím slunci, v mrazu, v dešti. Zůstával pod tím a dokonce ho chtěl ten německý biskup, jeden z nich, ubít právě tím jezdeckým bičíkem. Prohlásil tehdy, že ho bude mlátit tak dlouho tím bičíkem, než Metoděj nezemře. Naštěstí mu v tom bylo zabráněno. Takže to bylo. A jinak ještě další věc. Když svatý Metoděj, biskup Metoděj, viděl, že se mu dny nachylují, tak celou tu dobu si vychovával nástupce moravského biskupa jménem Gorazd. A ten byl jeden z nich, který byl nahý, bičem vyhnán ze země, s tím, že jakmile by se jenom na chvíli zastavil, že by propadl hrdlem. Takto se bránil německý klerikalismus, německý klérus, vlivu pro českého a pro národního chápání víry a křesťanství. Takže to byl článek od biskupů. A teďka se z této, řekl bych, duchovní oblasti přeneseme kousek dál. Máme tady podle našich politiků takzvanou ústavní krizi. A to proto, že prezident Miloš Zeman odmítá odvolat z funkce
odvolat z funkce ministra kultury Staňka. Jenom si to zrekapitulujme. Ministr Staněk, ministr kultury Staněk zjistil nesrovnalosti v Národní galerii u jeho šéfa, tedy pana Fajta. Všichni víte, že si napsal sám, že si napsal smlouvu sám se sebou za 1 200 000 na nějakou práci, kterou prý vykonáno a po večerech doma, že to je mimo pracovní dobu, takže si to zaslouží. Ono to nebylo jenom toto. Já jsem se dočetl, že pan Fajt byl pěkný ptáček. Pěkný ptáček. Podívejme se na to, co všechno za sebou má pan Fajt. Pan Fajt chtěl být jmenován prezidentem republiky profesorem. Tak se podívejme, proč nechtěl tohoto pána jmenovat prezident Zeman profesorem. No, ono by se mělo spíš položit otázka, jak to, že je ještě tento pán na svobodě. Protože on, podívejme se třeba na to jmenování, Univerzita Karlova má ve svých pravidlech a požaduje před jmenováním profesury 5 let soustavné pedagogické činnosti. V tabulce, kdy tyto podklady poskytl sám pan Fajt, tedy uchazeč, je doložena pedagogická činnost spolce pouze v délce 3 roky. To znamená, že se vůbec neměl pan Fajt, Jiří Fajt, ocitnout před komisí univerzitní, která ho potom postěji prezidentovi na profesora navrhla. Nestoudnost stojí teďka, nebo stál v čele Národní galerie. Nestoudnost, s níž docent Fajt vykonstruoval a prostřednictvím zpřízených duší do veřejného prostoru nese představu, že se zdal obětí zločinného spiknutí ze strany ministra. To tohoto podvodníka jmenovala do funkce vedoucího nebo ředitele Národní galerie ministryně kultury za Alena Hanáková. Tak jestli se už asi na to zapomněli, tak to byla, prosím, vychovatelka ve školní družině ve Vizovicích, která se stala ministryní kultury. Za stranu TOP 09. Takže vychovatelka ve školní družině rozhodovala o kultuře České republiky. TOP 09. A ta právě jmenovala proti vůli výběrové komise, a tu komisi sama jmenovala ji, to znamená, ta jména vybírala ona, paní Hanáková, a ta komise nesouhlasila, aby byl pan Jiří Fajt jmenován ředitelem Národní galerie, a přesto, asi na něčí popud, to paní Hanáková udělala. Byl generálním ředitelem. A to učinila ve chvíli paní Hanáková, kdy byla zároveň ve dvojí demisi. Jednak své osobní, protože podala demisi pro naprostou neschopnost, a jednak v demisi celé vlády jako celku. Daniel Herman, následník, tak řečeno milovník svých milých krajenů sudetoněmeckého landsmanšaftu, v prosinci 2014 ho uvedl do této funkce a i hned vypukl skandál, protože se ukázalo, že si podvodník Jiří Fajt řekl komerční bance o příspěvek k platu ve výši 80 000 korun měsíčně. On nastoupil jako generální ředitel Národní galerie a zároveň chtěl od komerční banky sponzorský dar na jeho plat 80 000 korun měsíčně, tedy za rok 1,3 milionu korun. To jsou všechno zjištěná fakta. Kdyby se tohleto stalo u jiného státního úředníka, tak okamžitě přijde o místo. Daniel Herman však Jiřího Fajta podržel. A nejen to, aby mu vynahradil ztrátu, protože samozřejmě komerční banka mu ty peníze nedala, tak mu dal v roce 2015 bezmála 500 000 odměnu.
a v roce 2016 více než milionovou odměnu jako přilepšení k základnímu platu, který měl tabulkový, a to je 89 tisíc korun měsíčně. A nestačilo to panu Fajtovi. A mimochodem v té době měl premiér v roce 2016 77 tisíc korun plat. Za takové peníze by se pan Fajt asi vůbec nenamáhal jít do práce. Protože on měl 89 tisíc korun měsíčně a chtěl dalších 80 a dostal je v podstatě jako mimořádné odměny, takže on měl víc jak 160 tisíc, 80 tisíc měsíčně. Tak jenom dluhy a podvody tam byly. Hermanovi ani tyto informace nezabránily v uvedením do té funkce. A teď si vemte, že on předtím řídil další státní organizace a zároveň jim způsobil mnoha milionové ztráty. On totiž nestojí v čele Národní galerie poprvé, nebo nestál pan Fajt. On tam byl už jednou od roku 95 do roku 98. A za ty tři roky udělala Národní galerie pod jeho vedením dluh, který vymáhal stát, a to za neoprávněně užité prostředky. Na jaře roku 1998, včetně penále, tento dluh vůči státu byl 68,3 milionu korun, které Národní galerie splácela až do roku 2005, to už tam zase nebyl. V té době už Jiří Fajt vytvářel další nekryté finanční závazky jinde. Tak například v roce 2006 se v obrazárně Pražského hradu uskutečnila velkolepá výstava Karel IV. Císař z Boží milosti. A kdo byl hlavním kurátorem výstavy? No, pan Jiří Fajt. Celkové náklady, které správa Pražského hradu na tuto výstavu vynaložila, dosáhly přibližně 71 milionů korun. Výnosy činily přibližně 3 miliony korun. Aspoň vidíte, jak to je návratnost. A 7 milionů korun získali organizátoři výstavy od sponzorů. Deficit tedy ve výši 61 milionů korun, který způsobil pan Jiří Fajt. Za svou koordinační činnost právě v této výstavě, a to poslouchejte, si měsíčně účtoval zhruba dvojnásobek průměrného tabulkového platu kvalifikovaného galerijního kurátora. Dvojnásobek. V roce 2012 připravoval výstavu Europa Jagellonica a měl schválený rozpočet 5 milionů korun a reálnou vyhlídku na další 3 miliony korun na tuto výstavu. Hovořil ale na tiskových konferencích o tom, že ta výstava bude stát 25 milionů korun. Podle vyúčtování ze 14. ledna 2013 stála tato kutnohorská výstava nakonec neuvěřitelných 44,8 milionů korun. Tento dluh v říjnu 2012 zaplatila kdo jiný, štědrá státní pokladna. Pan Fajt nezaplatil ani halíř. Tedy my všichni jsme to platili za pana Fajta. Stojí za povšimnutí, že v tom vyúčtování závěrečné figuruje položka, nákladová položka pana Fajta 3,26 milionů korun, to znamená 3 milionů 260 tisíc korun, a za takzvanou předtiskovou přípravu. Předtiskovou přípravu. Ale čeho? Ptám se proto, že vzhledem k tomu, že ten plánovaný katalog, který on sliboval, tak nikdy nevyšel. Uvedené náklady na předtiskovou přípravu navíc odpovídají přinejmenším luxusně tištěné 30 svazkové encyklopedii. A o tento finanční zázrak se již zajímali tehdy orgány činné v trestním řízení, ale dodnes se neví, uvádí Petr Hájek, já jsem to zapomněl říct, že to jsou informace Petra Hájka, tak jak dopadly to trestní stíhání, tenkrát to se nikdo nedověděl. Sám Fajn přitom toužil, zdá se, především po nejvyšší vědecko-pedagogické hodnosti podle předpisu Univerzity Karlovy
A toto řízení, tedy o tom jmenování profesora, vůbec nemělo být zahájeno, ale o tom jsem mluvil. Tak další věc, že v okamžiku zasedání vědecké rady Filozofické fakulty Univerzity Karlovy 20. března 2014, která měla rozhodnout o jeho nominaci na kandidaturu na profesora, nesplňoval podmínku pro jmenování profesorem. Pikantní je, že podle veřejně dostupných údajů tuto podmínku Jiří Fajt nesplňuje dosud, protože on neučí na univerzitě. Jak se mohlo stát, že s ním univerzita řízení ke jmenováním profesorem vůbec zahájila v rozporu s vlastními předpisy? To je ale otázka právě na tu univerzitu. A postupně vyšlo najevo, že on operoval jako jednou ze svých největších vědeckých zásluh editorstvím monumentální knižní řady Handbuch zur Geschichte der Kunst in Ostmitteleuropa. Již v té době ovšem nabral vydávání této příručky mnohaletý sklus. Ještě rok poté, kdy vědecká rada Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Jiřího Fajta navrhla ke jmenování profesorem, tak z toho té publikace nevyšel ani jediný svazek, ani jediná knížečka, nic. K tomu se přidaly i další drobné nedostatky v uchazečové bibliografii, takže místo profesory sklidil Jiří Fajt v lednu letošního roku po zveřejnění obšírného prezidentova odůvodnění, proč jej profesorem nejmenoval, protože to prezident všechno tohleto prohlásil, ten důvod, proč ho nemůže jmenovat. Takže ve vědecké veřejnosti pan Fajt utrpěl pořádnou ostudu. A on nemá ani tu soudnost, aby byl ticho, on ještě podal trestní oznámení, prosím, na ministra Staňka. A teď se vrátím k tomu, to jsem se jenom chtěl vysvětlit, proč celá ústavní krize vznikla. Protože toto všechno a ještě další věc. Představte si, že za dob ředitelování pana Fajta tak Národní galerie mohla koupit deskový obraz toho vyšehradského umělce, který byl tehdy prodáván v aukci za 2,5 milionu korun. On o ní přiznal se, že o tom obrazu deskovém, to znamená, že to je na kusu dřeva namalovaný, na desce dřevěné, on o něm věděl a nekoupil to pro tu galerii. Ale teď to chtěl koupit, protože to koupil nějaký podnikatel český. Ale ten to teď prodával Národní galerii ne za 2,5 milionu korun to mělo stát. Za to koupil ten podnikatel, jehož jméno nevíme. Ale 65 milionů korun. Když se ho na to ptali, tak on řekl, proč to nekoupil za 2,5 milionu korun? Protože nevěděl, jestli to je pravé nebo není pravé. Ale aniž by se kdekoliv objevila nějaká recenze, aniž by se objevilo kdekoliv nějaké vědecké potvrzení pravosti tohoto obrazu umělce nebo vyšehradského mistra, tak najednou to považuje za pravé a chtěl, aby stát tento obraz koupil za 65 milionů. To je pan Jiří Fajt. A kvůli němu vznikla ústavní krize. A já se ptám ještě jednu věc. Jestli pak někdo z vás, vážení přátelé, si ještě pamatuje na prezidenta Václava Havla, když on premiérovi Zemanovi téměř rok odmítal jmenovat ministrem obchodu a průmyslu ministra Grégera. Byla ústavní krize? Hrozilo se prezidentu Havlovi karenční žalobou? Sepisovali senátoři typu pana Lásky ústavní žalobu na porušení ústavy a já nevím čeho ještě? Ne. A to prosím nebyl tak silný mandát, protože si všichni pamatujeme, že při čtvrtém nezákonném, a on už je to třetí bylo nezákonné, volební období Havlovo, takže přitom musel být zavřen na 48 hodin poslanec republikánů pan Sládek
aby se snížilo kvorum, protože byl zásadně proti Havlovi, a kdyby ho nezavřeli na ten den, on tam měl být 48 hodin, ale za 24 hodin opustili, protože bylo po volbě. Jenom na tu volbu. A právě ten jeho nepřítomný hlas rozhodl, že byl Havel znovu zvolen prezidentem. Byla ústavní krize? No nebyla. A podívejme se na prezidenta Václava Klause. Jak dlouho on otálel s jmenováním nějakých ministrů? Také přes půl roku. Skoro 3/4 roku. A byla ústavní krize? Nic nebylo. Hrozil někdo pádem vlády? Nehrozil. Protože jak v případě prezidenta Havla, tak v případě prezidenta Klause ti politici respektovali vůli nejvyššího státního úředníka republiky, kdy bude jmenovat nového ministra. Protože znova opakuji, podle právníka Hasenkopfa, byl to hradní právník, a podle dalšího právníka, jméno mi teď vypadlo, nějaký taky renomovaný Černý, myslím, tak v ústavě se vůbec neuvádí termín nebo omezení, kdy prezident má jmenovat nového ministra. Tam se uvádí pouze, že prezident odvolává a jmenuje ministry vlády na návrh premiéra vlády. Tečka. Žádné neprodleně, žádné okamžitě. Toto vše si současní politici začlenili svévolně do takzvaného ducha ústavy. Je to lež. Je to uměle vyvolaná krize a jenom to dělá pan Hamáček na rozkaz někoho, kdo ho řídí a koho musí poslouchat, protože jinak by nemohl být vicepremiérem, když nemá ani vysokou školu. A to je to samé jako případ paní Hanákové, která nebo pana Šmardy, nového ministra, který taky nemá vysokou školu údajně, má jenom nějaké střední vzdělání. Ale to už je jedno. Ale tenhle člověk je jednatelem nebo nějakým činovníkem Aspen institutu, kde je Bakala, kde je Albrightová a kde jsou všichni tyto Sorošovci. Je tam i Soroš. Proto tohle to všechno dělají. Protože tam je člověk už druhé volební období, který tam být neměl. Stejně jako byla vymyšlena a jmenována a prosazena paní prezidentka Slovenska Čaputová, dáma, kterou předtím půl rok předtím nikdo neznal, ničím se o stát nezasloužila a byla prezidentkou. A takhle měl být prezidentem Schwarzenberg a takhle měl být Obrtlík, nevím, Drahoš. A nebyli. Protože na rozdíl od Slováků, my, Češi, jsme ještě zdravý selský rozum a put sebezáchovy nestratili. Proto vše toto se teď děje. Proto vše. A podívejme se, co vyšlo dnes v pondělí z 8. července. Pan Petr Fiala najednou prohlásil, že se bude muset ve sněmovně začít hovořit o tom, že se musí zrušit přímá volba prezidenta. Protože jenom přímou volbou prezidenta může nastat takováto ústavní krize, protože Zeman ve druhém volebním období, teda prezident Zeman, se už na nic neohlíží a dělá si, co chce. Já říkám, zaplať pán Bůh za takového prezidenta. Proč pan Hamáček, když přišel za ním pan ministr kultury Staněk, že objevil velké nesrovnalosti, finanční nesrovnalosti v Národní galerii u pana Fajta a u ředitele Moravskoslezského nebo Moravského, Olomouckého nějakého muzea, myslím, že se jmenuje Musil, veliké nesrovnalosti, tak je odvolal a dal na ně trestní oznámení a zpočátku Hamáček prohlásil do tisku, tak je pitomej, že to řekne do tisku, že za ním stojí. Stál za ním přesně 26 hodin. Po 26 hodinách vydal další tiskové prohlášení, že bude
pana Staňka odvolávat. A proč? No, protože se všichni takzvaní umělci z té kavárenské povanické bandy ozvali a řvali jak protožení. No, protože jsou na to všichni napojení, na podobné penězovody, rozkrádání státního rozpočtu. Víte, mě osobně nejvíce fascinuje pan Jan Hrušínský a jeho divadlo Jezerka. On tady řve proti zneužívání dotací Andrejem Babišem ku Čapího hnízda 12 let starou situací, 12 let, a přitom bez dotací státu, tedy nás všech daňových poplatníků, by to divadlo zavřel. Stejně jako většina divadel. Já jsem proto, aby se přestali dávat dotace umělcům. Proč nedostává žádné dotace Zdeněk Troška? Ten si musí sehnat peníze, když chce točit nějaký film, musí si je sehnat a musí za ně ručit, jo? A vydělat to musí ze vstupného na filmech. No, protože točí filmy, které se líbí, protože točí filmy, které kritika samozřejmě vždycky strhá, ale podívejme se, když na ty People Matry, když dává jakákoliv televize jeho trilogii Slunce Seno, no tak poskočí sledovanost šíleným způsobem nahoru, protože to lidem líbí. A ten nedostává dotace. Ale pan Mádl, ten chce dostat dotace, dostal dotace 15 milionů korun na dva filmy. Ty filmy jsou v podstatě propadáky, protože na ně do kin nikdo nechodí. Hlavně ten jeden, ten druhý, to, ten přece jenom měl nějakou sledovanost, ale ten první, ten vůbec ho kina zakoupili a hned ho vrátili, protože tam nebyl taky, jsem četl, že na ten jeho film pana režiséra Mádla přišli dva diváci. Takže se nepromítalo. Takže tady to je svinstvo non plus ultra. Tak. Takže žádná, podle mýho názoru, se žádná ústavní krize neděje. Je to úplně běžná záležitost, jak u předešlých prezidenta Klause, tak u prezidenta bývalého Havla, ale u prezidenta Miloše Zemana to je ústavní krize. Aspoň tady vidíme, jaký je zájem řídících loutkovodičů našich slavných umělců. A vážení, ještě jednu věc. My jsme chodili rádi do divadel. Tady na Kladně je dobré divadlo. Ale protože se kladenští herci přidali k té kavárenské, kulturní, povalické bandě, tak jsme se zařekli, že už do žádného divadla nepůjdeme. Abychom tu bandu nepodporovali. A nejvíc jsme tím naštvali bývalého primátora Milana Wolfa, který nás dvakrát dával volňáska na nějaký pěkný představení, a my jsme museli vždycky z díky odmítnout, protože se nechceme zpronevěřit našemu předsevzetí, že uměleckou frontu ani v kině, ani v divadle podporovat našimi stupnými nebudeme. Takže a žádám vás, dělejte to též. Protože bez nás, bez těch vidláků, ze kterých si paní Báziková myslí, že my, když jsme na venkově, že nemáme internet, nebo že jsme nevzdělaní, já bych chtěl vidět, jaký má vzdělání ona, tak že jsme tady vidláci, tak tyto lidi, když nebudeme chodit na jejich představení, no tak to budou mít sakra těžký. Tak a teď se podíváme na vaše SMSky, ona tam je jenom jedna. Tak já ji zatím přečtu. A jinak můžete i volat. Dobrý den, pane Kapale. Myslíte si taky, že největší problém dnešní doby je obrovská tolerance všech pitomostí a úchylek? Proč chybí slušnost a pokora? Nechystáte udělat s panem Kouničkou pořad o přírodě? Díky, že vás, Svobodné rádio, máme. Michal z Brna. Pane Michale, řeknu vám to asi takhle. Když bych udělal s panem Martinem Konvičkou pořad o přírodě, tak to bude zajímat minimum posluchačů. Máme to vyzkoušené. Jakmile se jedná o i velice zajímavé téma, podívejte se, když jsem dělal pořad s panem inženýrem Simonem o strašlivém průšvihu
kůrovcem, tak byl zhruba 20% poslechovost než při normálních politických pořadech. Takže opravdu jedině ty pořady o politice jsou sledované a ty ostatní pořady, ta sledovanost hrozně moc klesá. Protože těch podobných pořadů o přírodě, těch najdete víc jinde. Ale to, co si povídáme s těmi hosty tady, tak to nikde jinde neuslyšíte. A protože já mám rád česká přísloví a jedno z nich říká, ševče drž se svého kopyta, tak pořady, které nejsou o té politice, tak děláme výjimečně. Takže to bylo jenom tak k tomu. Tak mám tady, já se podívám na maily. Tady jenom jsem dostal od našeho posluchače Davida, že už se tady podepisují na www.petice24.com, tak je petice za vyplacení dlužných válečných reparací Spolkovou republikou Německo. Jak známo, tuto problematiku otevřelo SPD a otevřelo ji v podstatě na základě stejného požadavku Řecka a Polska. A k těm se přidávají další státy, které byly zničeny druhou světovou válkou. Tak teď se podíváme na další, kdo je za demonstracemi, ale to je proti předsedovi vlády a proti prezidentovi Zemanovi, a kým jsou řízený, organizovány a finančně zajímavé za to. A píše to tady spolek Černohorský Svatoš Rajský, ČSR, prolomení a tak dále. Je to to video vážení a já vám musím říct jednu věc. Ten pán, co tam sedí, tak to je podvodník. Řeknu vám přesně, co se dělo. On nabízí, o sobě tvrdí, že je insider, že má napojení na ruské tajné služby, americké, německé tajné služby. A když dostal požadavek, aby teda jeden z těch tajných materiálů přeposlal, aby se z toho mohl udělat nějaký pořad, ne nám, někomu jinému, tak mu poslal materiál a ten materiál měl přes sebe takový bílý pruh. Když se to rozkliklo, tak tam byla adresa webových stránek. On je takový insider a má napojení na tajné služby GRU, CIA, já nevím koho ještě, a všechny ty materiály, které posílá, tak prosím vás, on je dostává z veřejně přístupných webů těch historických ústavů. Takže to, co je veřejně přístupné, a on tady ty programy dělá, jako že to je něco tajného, když to není pravda. Jestli si pamatujete, já jsem kdysi před časem jsem dělal pořad, jak Babiš k miliardám přišel, a na stejném veřejném portálu, musíte znát adresu samozřejmě, jsem našel odtajněné materiály BIS týkající se Andreje Babiše. Uplynula ta určitá doba toho utajení a už to odtajnili. A já jsem se tam dostal a normálně jsem z toho udělal pořad. A neříkal jsem, že mám napojení na tajné agenty tamhle a tamhle a tamhle. To jsou všechno lidé, kteří, já nevím, proč to dělají. Asi, aby byli zajímavější, nebo nevím. Každopádně teď se zabývají Benešovými dekrety, ale jestli se pamatujete, tak já jsem o nich taky měl pořád a dokonce jsem tam citoval i záznamy nebo usnesení postupimské dohody, protože se to taky dá nahledat. Takže to asi takhle. Tak, teďka tady máme další SMS-ku a znova říkám, vážení přátelé, můžete i telefonovat, protože já si to tady takhle nastavím. Tak,
Možná by stálo za zmínku, že zemřel nejvíce nenávistný redaktor a antivlastenec Vladimír Kučera, Libuše Šmuchařová. Zdravím celé rádio a dík za odvahu. Paní Šmuchařová, ano. Pan Vladimír Kučera byl od 2,5 roku, no skoro o 3 roky starší než já. Já si ho pamatuju ještě ze školy. A byl to člověk, který se plně dal do služeb toho režimu, který zrovna vládl. On byl vždycky loajální. On nebyl zlý člověk, byl to chytrý chlap, uměl to, ale byl vždycky loajální. Byl loajální před rokem 89, velice loajální byl po roce 89 a hlavně, protože se to v současné době nosilo a on, aby měl velmi slušný příjem z České televize, no tak podporoval tu nesmyslnou nenávist vůči Rusku a Ruské federaci. To je, opravdu byl to nenávistný člověk. Já jsem říkal, že kdyby sem přišli zase Němci, protektorát, takže on by zase velebil Henleina. Vždycky velebil toho, kdo ho platil. Tak. Takže asi tohle. Jo, ještě jednu, tady mám jeden mail. Dobrý večer. Já vím, pane Kapale, že tam budete mít od 19 hodin pořad o 5G, ale mě by zajímal váš názor na tento jev. Píše posluchač Jaroslav a je tam uvedené celé jméno. Tak víte, já nejsem technicky vzdělán a tudíž považuji za troufalost, ne-li stupiditu, abych dělal pořad o jevu technickém, o kterém vůbec nic nevím. Ale samozřejmě jsem se o to komunikační systémy páté generace zajímal a můžu vám říct svůj názor z filozoficko-politologického hlediska, protože zase to je moje parketa. Mně je úplně jedno, jestli jsou tam herce a záření takový nebo ne. Tomu nerozumím. Já jsem proti tomu, aby se to rozšiřovalo a řeknu vám proč, co jsem se dočetl. Nedávno jsem četl, že lidé volali po světě různě, že se na nebi objevily večer takové jakoby korálky, takový vláček. A bylo vysvětleno, že to je 168 malých satelitů, které vypustil Elon Musk. A tyto satelity jsou komunikační satelity pro 5G, pro ten komunikační systém 5G. Těch satelitů má být mnohem a mnohem víc. Ten 5G by měl být i pro internet a pro všechno možný mnohem jednodušší, mnohem spolehlivější, protože by to bylo v podstatě nerušitelné. Ale hlavně, co jsem se dočetl, a to je přesně ta zase, proč s tím nesouhlasím. Víte, z filozofického hlediska já vždycky celý život vyznávám svobodu. Svobodu názorů a svobodu života. Ke svobodnému životu patří soukromí. A tato pátá generace komunikační technologie nám všem to soukromí ukradne. Já jsem se dočetl, že každý telefon, teď mobilní telefon, má jeden přijímač a jeden vysílač, aby mohl fungovat. Jenomže pátá generace, tedy 5G, komunikační systém, bude mít na miniaturní ploše těch super malých přijímačů a vysílačů třeba 200 v telefonu. A budou se montovat do všech elektrických přístrojů. Do troub, do sporáků, do mikrovlnek, do žárovek, do těch zářivek, zkrátka do všeho. A tam jsou schopni odposlouchávat a přenášet to, co si povídáte, tomu někomu, kdo to všechno bude vyhodnocovat. Už kvůli tomu mají Spojené státy super počítač,
který je schopen zpracovat miliardy informací za vteřinu, protože to je nejsilnější počítač vůbec, který tady na světě je. Druhý staví nějaký Číňaní, právě kvůli tomu Huawei a jeho 5G. A tenhle ten, proto taky teď, aby nás odposlouchávali, tak začali dělat telefony s nevyjímatelnou baterií. I když ten telefon vypnete, tak on vás může neodposlouchávat, nebo jestli odposlouchat asi taky, ano, to nevím, ale každopádně vás zaměří s přesností 5 metrů. Jo? A teďka, proto taky začaly ty baterie dělat, že se nedají vyndat, protože dřív, když ty baterku jste vyndal, tak ti šmírači, ten velký bratr byl nahranej, protože jak to nemělo baterii, tak to nic nedělalo. Ale jak tam ta baterie je a můžete ten telefon vypnout, tak vás stejně může odposlouchávat, stejně vás může identifikovat. Teď to bude nacpaný všude. Všude. To znamená, bude to ve veřejných prostorech, bude to laciný, bude to velice účinný. A teď si představte, proč se tohleto dělá. Dělá se to, já mám tady telefon, tak já ho vemu a potom se k tomu vrátím. Počkejte, já si jenom vemu sluchátko, abych ho slyšel. A pán už přestal volat, tak já to dopovím. Takže teď si představte, že byste se někdy chtěl s někým někde domluvit, že uděláte demonstraci proti současnému směřování světa, proti zničení světa, což je jejich cílem nového světového řádu. Ta zlatá miliarda, ale lépe řečeno 500 miliardy. Teďka, když nechám telefon doma a půjdu někam si do nějaké hospody, tak tam v tom hluku, jak se tam ty lidi baví nahlas, tak to není odposlouchávatelný, když si sebou nevemu telefon. Jenomže potom to budou mít v žárovkách, budou to mít ve větrákách, já nevím, ve všech elektrických přístrojích, které tam vůbec budou. A to odposlouchávání bude celoplošné. Budou odposlouchávání, bude to samozřejmě v nových výrobcích. Už dneska jsem se dočetl, že něco podobného je v těch nových televizích, nějakých značky, si Samsung nebo já nevím jak, že vás odposlouchává. A dokonce není vyloučeno, to jsem taky někde četl, teď nevím, jestli je to pravda, já říkám, jak jsem koupil, tak prodávám, že i když bude vypnutá ta televize, takže vás bude moci nahrávat. Že tam budou takové kamery, jako je tady někdo píše, že píše otaz chybu. Havel se jmenováním Gregra neotáhl 6 měsíců, ale 6 týdnů a od začátku nevylučoval, že ho jmenuje, ale vás pravda nezajímá, hlavně, že se oháníte husem. Aha, Otto Schäbu. Pane Otto Schäbu, je mi vás strašně líto, protože je úplně jedno, jestli to bylo 6 týdnů nebo 6 měsíců. Udělal totiž stejnou věc, co dělá teď Zeman. Ale takové lidi, jako jste vy, pane Otto Schäbu, tak takových lidí je mi opravdu líto. Vy opravdu budete nešťastný člověk, který nikdy nic v životě nedokázal a myslí si, že je génius. Děkuju za to, že jste napsal. Tak. Já vám dojem, že to bylo déle, ale nebudu se hádat, je to už dlouhá doba. Teda ten člověk může lhát, já nevím, já mám dojem, že to bylo díl. Ale to úplně jedno, protože jak dlouho váhá prezident Zeman? A co řekl prezident Zeman? Že nového ministra bude jmenovat, až bude mít jistotu, že se nezamete pod koberec trestního známení. Nic víc, nic míň. Tak teďka nevím, o čem jsem to hovořil. Jo, ještě o tom. Takže já osobně věřím těm 35, co se mi došlo, materiál, je to další dobu, já ho hledal a nemohl jsem ho najít, vědců, kteří proti tomu protestují. Oni tam uvádějí nějaké technické důvody a to já neznám, takže jsem se tím nezabýval, ale fakticky mě vadí, když mě bude kdokoliv, kdekoliv a kdykoliv odposlouchávat. A to budou. Protože už teď
se ví, že se to bude že se to bude montovat do všech elektrických zařízení. Takže před tím velkým bratrem naprosto neutečeme. Takže nevím, jak se tomu bránit. Pokud mám nějaké informace, tak už se tady ten 5G rozjíždí, takže hold budeme šmírovaný. A dověděl jsem se včera, že anglická vláda, je to paradox, anglická vláda, které vládne v podstatě už teďka chalífát, tak vydala několik, ne, asi 22 milionů dolarů na to, aby se zamezilo proruským konspirativním a zavádějícím webům. Když to přeložíme do ličtiny, tak ty peníze budou pro udavače. Aby ty udavači, všechny, kteří nesouhlasí s tím, co se tady děje, se zničením Evropy, tak aby udávali. Podobně jako to dělá pan Janda, pornoherec, podobně jako to dělá paní Romancevová, podobně jako to dělají další mladé dámy, které si neuvědomují, co podporují a neuvědomují si, co by je čekalo, až tady bude ten islám. Tak, slyšíme se. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, pane Kapale, posluchač Valenta Pavel. Já jsem se chtěl zeptat, ještě bych se trošku chtěl, jestli můžu vrátit k té raketové, jak Zdeněk Chytra říkala k raketě. Ano. Jak na ní Němci vybírali tu sbírku, že nejdřív nazbírali 500 000, potom 1 000 000. Já nevím, mně to přijde zvláštní, že to bylo během takhle krátké doby. Nebylo to udělané tak, že ty peníze byly posílané skrze bílý koně? Já si myslím, že ano. Bylo to připravený, pane Valento. No, předem připravený a v podstatě to byl průzkum bojem. Protože ano. Okamžitě, jak oni nezavřeli, ale pustili, i když do domácího vězení, tak okamžitě tam přilítly další dvě lodi z migranty. Prolomení hradeb. No samozřejmě, protože oni čekali celou dobu, až skončí evropské volby a teď začnou brát ty migranty všema směrama. Ano, přes Španělsko, přes Itálii, přes Řecko, jak to půjde. Jak to půjde, přesně tak. A já jsem tvrdil a tvrdím, že Matteo Salvini měl postupovat vůči tomu soudu tvrději nějakým způsobem. Já vím, že jsou prý soudy nezávislé, ale víme, že ty soudy fungují stejně u nás jako v Itálii a v celém světě. Ale tvrdil jsem a tvrdím, jakmile tuto raketu pustějí Italové, prohráli válku s Německem a válku s islámem, protože jim tam ty neziskovky, německé neziskovky především, budou cpát těch uprchlíků mnohem a mnohem víc. Má bych těch snad během letošního roku 1,5 milionu. No, to vím. A já jsem dokonce zaznamenal zprávu na prvních zprávách Le Figaro, že tam přitiskovali článek, že jsou zhrozený, že radikální muslimové se infiltrují do všech státních institucí. No. No, tak to jsem jako úplně zůstal, no ale je to logický, oni vlastně jinak ani nemůžou. Ano, to je ten druhý nebo třetí stupeň, oni mají několik stupňů ten islám. První stupeň je, že se tam musí nejdřív dostat a když se tam dostane pár lidí, chová se velice slušně, velice hodně, abych tak řekl, když jich je tam potom víc, já nevím, 3-4%, tak začnou terorizovat, to jsou ty teroristické útoky, aby dostala veřejnost strach. Třetí fáze potom je, že se tam nacpe spoustu lidí do státních úřadů a bude to legální, ten přístup. No a poslední stupeň je, že ovládnou státní správu, tak jako to je v Birminghamu, tak jako to je v Londýně a v dalších velkých městech Velké Británie a Švédska. Už jsou jejich tyhle ty města, protože tam mají primátory. No, to vím, ale já jsem se ještě poznamenal jednu úžasnou větu, četl jsem tak jako v současné době, jak ty neomarxisti a tak dál, a de facto dá se říct i
fašistický složky, já nevím, jak bych to řekl, ty, kteří vedli druhou světovou válku, že prý vyhráli nacisté, protože poraženo bylo jenom Německo. Tak ano, ano. A navíc tady v archivu mám, jsem četl knížku Nacistické kořeny Evropské unie. Je to v archivu? Já ji mám doma. Já ji mám doma. No, takže je naprosto jasné, kdo a jak založil se souhlasem Spojených států Evropskou unii a s jakým cílem Čtvrtá říše. Ještě, jestli můžu, dneska jsem zaznamenal zprávu na Jihadvatch.com, tam byla, že 94 muslimských učenců odsoudilo muslimského duchovního za to, že Allah, který tvrdí, že Allah znamená Bůh a že Židé, křesťané, že jsou také věřící. Jo. Ano, takže prakticky a těch 94 muslimských učenců bylo z Pakistánu, z Indie, z Velké Británie, no a vyhlásili nad tím fatvu. Jo. Samozřejmě, protože to je přímo proti Koránu. No, přesně. Začínají vystrkovat drápky, no. Ano, začínají vystrkovat drápky. Už tady i u nás, našich tady těch muslimové, už se rozčilují a chtějí, aby naše ministerstvo školství povolilo výuku náboženství, tedy islámu, ve školách, v základních školách. No tak ano. Takže. Jak se to povolí, tak už. Tak je konec. To je konec. Ano. Zatím se to nepovolilo a uvidíme, jak to vydrží dlouho. Tak jo. Děkuju moc krát, mějte se. Naschledanou. Tak a já vemu další telefonát. Dobré odpoledne, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Václav z Plzně. Já vás zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. A chtěl bych vám tak nějak upozornit, že já jsem se běžně jsem komunikoval na Svobodné republice a teď je prostě teda komunikace není umožněna. Je tam, prostě vždycky to vyskočí. Přihlašte se na Google. Já neznám Svobodnou republiku, já znám web Nová republika. Novou republiku, pardon. Pana Davida. Omluvám se, jo. Mm-hmm. Ale prostě je tam odkaz, že prostě do diskuze vás nepustí, pokud nejste na Google. Díky, hezký den, naschledanou. Naschledanou. Pane Vásové, tak to já vám nepovolím, protože já to nevím, já tam do těch diskuzí nechodím. Takže nevím. Tak vezmeme další SMS-ku. Dobrý den, pane Kapale, když jste u té adrese, na kterou upozornil pan Michal Svatoš, kde se dají najít informace o Walderode a spoustě jiných věcí, proč jste z toho nečerpal a nedal zdroj na vědomí nám všem dříve? Já jsem o tom, paní Moniko, mluvil, protože jsem ty informace měl, ale měl jsem je z jiných zdrojů. A hovořili jsme tady o tom s našimi hosty podrobně, poměrně podrobně. Takže nevím, proč bych chtěl přebírat materiál, který je, jak jsem říkal, z veřejných zdrojů a my jsme se stejných zdrojů to tady hovořili a několikrát o kauze Walderode. Takže to je taky trošičku vedle. My jsme o tom hovořili a v podstatě jsme hovořili o tom též. Jenom jsme to nedělali tak konspirativní. Tak. Dobrý den, pane Kapal. Je to tak, žijeme už v zdegenerovaném světě. Neuvěřitelné rozkrádání státních prostředků, ať už formou platu či fajtovským hospodařením, je už nepochopitelné. A dotace na cokoliv jsou s prostým korupčním prostředkem. Já, když jsem chtěl začít podnikat, musel jsem si na část investic půjčit bance. Zpracování jsou už dostatečně. Mějte se, Marián K. Severní Morava. Ano, to je přesně ono. Když tady člověk, jednotlivě obyčejný člověk, chce začínat podnikat a potřebuje třeba počáteční úvěr, tak z toho jsou strašlivý problémy. A tyhle ti lidé, kteří jsou přisátí na ty státní cecíky, tak ty nás tady dojej 30 let. Neskutečně
dlouho nás tady takhle dojej. Takže je to asi tak záměrem. Tak já vemu telefonát. Zdravím, dobrý večer, nebo dobré odpoledne, Vepo. Krásný sluneční den, u nás ještě krásný den, zdravím vážený pane kapele, zdravím posluchače Svobodného rádia a já si chci jenom takhle jako na to podívat tím pohledem osobním. Já si nedělám v hlavě zmatek tím, že budu poslouchat různé alternativy. Od začátku poslouchám Svobodné rádio a jsem členem SPD. Podporuju od začátku Ruskou federativní republiku. A tím to hasne. A dneska třeba to řeším tak, že kluky učím střílet praku. Jo, dneska jsem měli povinnou střelbu tady. Elišku, ta je 4 letá, tu učím jezdit trakařem. Jo, že ji vememe za nohy a ona běhá po zahradě trakaře a musíme ji nechat vyhrát, jo? To jinak ona se hned urazí, když nevyhraje. Ne, jo. Ale jo, celkově ten pohled, prostě lidi musí chápat pravdu takovou, jaká je. A ne, nezaobírat se těma informacemi, jak jsme se bavili na začátku nějaký, že má CIA a KGB informace, takovýhle lidi, ale prostě lidi jim to žerou i s navijákem, jo. A to je právě problém toho sjednocení. Jo. My máme být spolu a ne tady dělat ze sebe nějaký hrdiny a buchy patrioty a buchy co ještě. Jo. Máte pravdu, Pepo. Takže jsme normální Češi, Čechoslováci a přijde doba, že budeme držet spolu. Já tomu věřím, že jo. Takže chci pozdravit posluchače Svobodného rádia. Těšíme se na to rozebrání toho 5G s Martinem a Pepo, řeknu vám ještě, řeknu vám jednu věc. On o tom zpíval už před lety Jarek Nohavica a je to písnička, kterou Pravda a lež. Ano, je jisté, že na světě zvítězí pravda, ale až dokáže to, co dokáže lež. A zatím ta lež vyhrává. Já ji mám napsanou, vážený pane kapale, do Dynamitu. Jako, takže vím, o čem zpívá. A, ne, já jenom jsem chtěl říct, že jak jste říkal o tom... Je prostě složitá, ale člověk ať nekouká vedle. Říkám, já poslouchám žádný vysílač, to bude nic. Já mám 2 hodiny, třeba řeknu 3, toho prostoru denně. A to mám vyhrazený na Svobodné rádio. Občas nějaké informace mi přijdou přes, že jo, jakoby tu komunitu, Facebooku a tak dále. Ale jinak prostě já nepotřebuji se zahlcovat dezinformacema. To jsou dezinformace. My tady od začátku poslouchám Svobodný rádio už pomalu 4 roky a tady prostě je pravda natvrdo, čistá, bez nějakých servítek. Když vidíme i pány biskupy tady v těch pořadech, to jsou tak nádherný pořady, to úplně mi vždycky stojí dech u toho, no, když tam máme diskuty. A celkově tam jsou pořady veškerý, veškerý pořady. Jo, miluju Svobodný rádio a jsem závislák, jak jsem to říkal na začátku, jsem prostě závislý na poslechu Svobodného rádia. My děkujeme. A každý přeprejekce. My děkujeme, Pepo. Tak jo, já jsem jenom chtěl říct, že jste mluvil o tom spojování. A protože teď se i mezi tou alternativou hrozně lže a z různých důvodů a rozděluje to společnost a až ta pravda dokáže tu společnost tak, jako ji lež dokáže rozložit, až ta pravda ji dokáže spojit, pak to vyhraje. Do té doby ne, než to dokáže. Takhle jsem to myslel. Ano. Prostě nebude jakoby nebude posvícení. Nebude to posvícení, bude to boj. Bude to boj, ano. Ano. Takže s tím musíme být smíření a musíme reagovat na krizové situace, které nás čekají a tak dále. Já se obávám, že nás budou čekat krizové situace. No budou, říkám, že my musíme. Ale člověk, který má krizové myšlení, tak dokáže v krizových situacích reagovat.
což ostatní, který kritické myšlení nemají, tak bohužel v té situaci podlehnou. Máte pravdu. Přesně tak. To nějak je, no. Ano. Tak děkuju. Mějte se mi hezky. Naschle. Taky. Poslouchám dál. Já. Naschle. Naschle. Tak já teď vemu zase na chvilku SMSky, jenom co se mi to podaří. Tak, ale tady je zase další telefon, tak já ho ještě vemu. Tak, dobré odpoledne. To je dobrý odpoledne, pane Kapale, Milan, Česká Lípa. Já bych chtěl navázat na minulý pořád na dopisy posluchačů. To strašně rachotí v tom telefonu, no, na to bude dobrý. A vy jste tam, já jsem váš podporovatel a prostě nosím sebou vizitky vašeho rádia. Ale v poslední době se mi stává, že mi lidi řeknou, ale ty posloucháš rádio, kde jsou dezinformace, kde se taky nepluví úplně pravda, je to jednostranný a takový. A jak já těm lidem mám oponovat, když pak si najdu, že skutečně mě usvědčili, že to tak je. Jak vás usvědčili, že to je dezinformace? No tak já nevím, třeba minulý týden se tam mluvilo o tom Michalovi a Petrovi a vy jste tam poměrně možná trošku zkratově na ně zaútočil, že to jsou infiltráti a že to jsou lidi, kteří jsou anonymní a tak dále. Ale mě bylo dokázáno, sám jsem si to našel, že to žádný anonymové nejsou. Já už to vím taky, že to nejsou anonymové, ale jsou to podvodníci. A mám na to písemný důkazy. Já vám moc nerozumím, no. Tak si to poslechněte v rádiu. Vůbec vám nerozumím, tak to je škoda, to se nemůžeme bavit. Protože, já nevím, třeba jste docela dost útočil na paní Konečnou s těma důchodama a takový, a já jsem třeba vlez na stránky Evropské unie a tam je taky úplně s těma důchodama napsáno jiná. Tam není napsáno, že by potřebovala dvě funkční období, aby dostala důchod. Tam je to úplně jinak a takovéhle věci. A ty lidi, kteří potom mi řeknou, hele, co to posloucháš, tak já jim nejsem schopný oponovat. Tak jestli mě jsi schopen poslouchat, tak to nejsou důchody. Neplete si pojmy s dojmy, to nejsou důchody. To jsou výsluhy. A po prvním volebním období nemá nárok na peníze, po druhém volebním období má nárok na peníze. Jestli jste čet něco o důchodech, tak jste čet něco jiného. Tohle to jsou výsluhy. To se to číst pořádně. Vy jste mluvil o důchodech. Ale nemluvil. Já jsem vůbec nemluvil o důchodech. Já jsem mluvil o tom, že bude dostávat peníze 80 tisíc korun do konce života. A nemluvil jsem, neříkal jsem důchod, protože to je to, já jsem říkal v podstatě, jako by to měla důchod, ale není to důchod, je to výsluha. Dobře, já se teda ještě vrátím k tomu Michalovi, k tomu Petrovi. To jsou lidi, který já teda sleduju dlouho a sleduju vlastně všechny jejich díly a oni teda, jestli někomu nakládají, tak teda nakládají hlavně o sociální demokracii, TOP 09 a těm lidem a těm teda nakládají řádně. A o Okamurovi a SPD tam byly nějaký zmínky, ale bylo jich tam naprostý minimum. A ty lidi nejsou anonymní. Já jsem to během několika minut jsem to našel a s těma lidma jsem hovořil. Takže to nejsou žádný anonymové. No, já jsem vám říkal, vy mě špatně slyšíte, my vás slyšíme velmi dobře. Já jsem vám říkal, že jsem to zjistil taky, že to nejsou anonymové, já jsem je neznal, jo, ale mám důkazy, že jsou to podvodníci. Ale oni tvrdí, že ty důkazy určitě mají, a že jim klidně můžeme kdokoliv zavolat a že ty důkazy nám přesvědčí, jako předloží, že ty důkazy mají a oni tam udávají tam čísla spisů, udávají tam spoustu podobných informací. Prosím vás, aby jenom vymyšlený věci, ne? Ne, já neříkám, že jsou vymyšlený, já vám říkám jednu věc. Oni tvrdí, že mají přístup k tajným informacím. Oni tvrdí, že mají přístup k neveřejným informacím. A oni to berou z veřejně přístupných webů, kam se může dostat každý, který zná adresu. Takže jestliže já budu tvrdit, že mám napojení na agenty CIA nebo agenty do Moskvy a přitom dodám důkaz, a ten důkaz existuje písemně,
takže dodám důkaz a je to z veřejně dostupného webu, tak co to je? Pane Kapela, vy jste od nich někdy slyšel, že by říkal, že jsou tyto agenti? Já neříkám, že jsou agenti, že mají přístup. To je rozdíl. Musíte... Já je poslouchám už. Ale tak já vám to neberu. Poslouchejte a věřte. Já vám to neberu. Věř a víra tvá tě uzdraví. Třeba vám řeknou něco, co vám tady u nás neřekneme. Já přeci nikomu, já říkám svůj názor. Já jsem si zjistil, že jsou to lidé, kteří jsou pro mě naprosto nedůvěryhodní. A říkal jsem i proč. Protože abych říkal, že mám přístup k tajným informacím a není to pravda, tak to není férové. Ale vám to opravdu neberu. Poslouchejte si je. Tak díky za zavolání. Naschle. Tak to jsou takové hovory H. Tomu SMS-ku. Dobrý den všem. Teď tu je třeba zahájit diskuzi o návratu k naší dobré ústavní tradici. Totiž volbě prezidenta parlamentem České republiky. Navrhuje Fiala. Myslíte, že se jim to povede a odhlasují si to? Děkuji. Ludmila Hudcová. Já si myslím, že se jim to nepovede, protože nemají na to dostatek hlasů ve sněmovně. A tam je potřeba dokonce, protože by to byl ústavní zákon, tak tam je potřeba dokonce 2/3 většina. To znamená 120 poslanců a 40 nebo 50 nebo tak nějak hodně senátorů. A to bez hlasů ANO nedostanou. A protože premiér Andrej Babiš má s prezidentem, řekl bych, nadstandardní vztahy, tak panu Fialovi se to nepodaří. Budou se o to snažit, ale tady aspoň vidíme, jakým způsobem je ODS demokratická strana. Protože demokracie, přímá volba je nejvyšší forma demokracie. A jestli se domnívá ODS, pan Fiala a především pan Marek Benda, který s tím přišel už před rokem, že národ jsou idioti, kteří nemají schopnosti se rozhodnout správně, tak jsme právě volbou Miloše Zemana proti těm dvou tajtrlíkům, tedy myslím Schwarzenbergovi a Drahošovi, tak tou volbou jsme ukázali, že národ má daleko víc rozumu než politici v ODS. Já se, paní Ludmilo, nebojím, že by to prošlo. Tak. Dobrý den, pane Kapele. Kauza kolem ministra Staňka je samá záhada. Postoj Miloše Zemana je velmi sympatický. To, o čem jste nyní hovořili, je celkem jasné. Ale pak jsou zákulisní praktiky, tím myslím jednání pana Babiše. Co jeho vede k tomu, že se nechá manipulovat touto stranou? Mají ministru mnohem víc, než by měli mít. Babiš, pokud by byly volby, tak na tom špatně nebude. Asi je opatrný kvůli těm svým kauzám. Jinak jsem zvědavá, jak bude reagovat generál Hynek Blaško, až mu sdělíte ten nápad na kandidaturu na prezidenta. Mně se tato úvaha líbí. Pan Ivan Kratochvíl přišel také velmi vhodný, ale vím, že on nechce. Zatím Votovovi telefony, ty nemají chybu. Iva, ano, ty fejetony, ne telefony, fejetony, nemají chybu. Máte pravdu. Tak, co vede Andrej Babiše k tomu? Podívejte se. Andrej Babiš ještě než šel do politiky, tak začal dělat projekt, pracovat na projektu v Německu, v nějakém městě, já jsem věděl i to jméno, ale teď už si tomu zapomněl za tu dobu, tak začal stavět velikánskou fabriku, největší fabriku v západní Evropě na výrobu umělých hnojiv. Teď už je postavená, má to zaúvěrovaný německýma bankama a nějakou anglickou mám dojem, zkrátka to má zaúvěrované. A teď si představte, že on, kdyby se postavil proti rozhodnutí a vyhodil sociální demokraty z vlády nebo z koalice, tak jak to chtěl udělat, tak by o tu fabriku přišel. Oni by ho zničili. Oni by ho totálně zničili. Vzpomeňte si jenom, když se stoval vládu. Prvním, s kým se začal bavit, byl Tomio Okamura SPD. Tomio tady říkal v pořadu, že už dokonce začínají projednávat variability, maličkosti v tom hlavním jsou domluvení. V podstatě. Pak přišel telefonát od Merkelové tedy a
Babiš otočil jak na obrdlíku. Druhý den znova, jeden den seděl s Okamurou večera, druhý den volal, že to padá a zavolal Hamáčkovi, protože to stal příkazem. Vzpomeňte si jenom na podnikatele Fischera do Senátu, který taky tam přišel jako jeden z nejbohatších lidí u nás a měl cestovka Fischer a chtěl jít proti proudu. Chtěl jít proti těm, kteří řídí chod států v Evropě a světě. A jak to dopadlo? Odešel o žebrácké holy. Sice se to pořád jmenuje cestovní kancelář Fischer, ale jinak Fischer sám odešel o žebrácké holy. Totálně zničený člověk. Protože šel proti proudu, proti systému. Babiš tohle to moc dobře ví. On nesměl se spojit s Okamurou, on musel se spojit se sociálními demokraty, protože socialisté v podstatě s lidovci, evropskými lidovci, ale to jsou taky v podstatě socialisté, to jsou ti, kteří chtějí tu Unii udělat velkým státem, Evropský spojený státy, tak ti tam museli zkrátka být, jinak by ho zničili. To je všechno. Nic jiného zatím nehledejte. Tvrdím jednu věc. Oligarcha je vždycky vydíratelný a neměl by chodit do politiky. Dojel na to oligarcha v Itálii Berlusconi a mám obavy, že na to dojede i podnikatel v České republice Babiš. Oni totiž si myslejí, že když se stanou premiéry, takže jim to všechno půjde líp. Ale ono to tak nejde, protože jsou lidé nebo instituce, které nejsou vidět, které jsou někde vzadu a ty to dokáží zařídit tak, aby ten člověk, stačí, aby se ty banky domluvily, teď ty banky, to je nový světový řád, to jsou těch 13 největších bank, ty vládnou 95% financí, nebo možná ještě víc, tak ty zničí, koho chtějí. Tak se vůbec nedivte, paní Ivo, že Babiš najednou zapomněl na domluvu s SPD a obrátil se na ČSSD, i když je nenávidí za to, co mu dělal Sobotka, Chovanec, ale nic jiného mu nezbylo. A ČSSD zase moc dobře ví, že kdyby teďka schodilo vládu, tak už se do sněmovny nedostane. Takže je to bouře ve sklenici vody. Vůbec nic na tom není. Ale kdyby ČSSD nedostalo, já nevím, bylo chytřejší, tak podržej toho Staňka a nechaj padnout toho Fajta. Já nevím, do jakých struktur ten Fajt zapadá. Možná, že zapadá do struktur z Bilderbergu, Římského klubu, nevím, ty informace nemám. Ale divím se, že kvůli nějakému řediteli Národní galerie by bezvýznamnému de facto by Hamáček riskoval v podstatě bytí a nebytí sociální demokracie. Nevím, je to podivné, ano. Další SMS-ka. Tady mi přišla SMS-ka odkaz, že německá volební komise zakázala 2/3 populistických kandidátů kandidovat v zemských volbách. Takže tady máme, tohle to je na adrese www.reformy.cz. Je to odkaz, takže já jsem to nečet, neznal jsem to, takže uvidíme, ale v podstatě se to dalo čekat. Tohle to se děje, ona se ta historie opakuje, tohle to se dělo už ve 30. letech ve stejném Německu, jako se to děje teď. Tak vážný pane Vladimíre, když si tady od nás ze severu jezdili do muslimských zemí muži na montáže, po jejich návratu jsem se jich ptala, jací tam jsou lidé. Jejich odpověď zněla, víš, děvče, muslimové jsou takový, že jednou rukou tě obejmou a druhou ti vrazí kudlu dozad. Marie, paní Marie, měli ti chlapi, co tam jezdili na montáže, naprostou pravdu. To říkají i v současné době, to říkal třeba něco v podobném duchu hovořil Jiří Kobza, který tam byl 15 let v diplomatických službách na právě muslimských zemích. Že ano, je to tak. Protože pro ně, pro muslimy, my, nevěřící káfiři,
tak my nejsme člověk, my jsme otrok. A není trestem nebo trestné nás třeba zabít. Tak nás berou oni. Jenom ti naši papaláši si tohleto nechtějí uvědomit. Dobrý den, pane Kapale, poděkování za pořad s panem Chytrou. Poděkování Pavlíně Strutnova za její SMS, jak ji rozumím. A otázka na vás, jak dopadla kauza v té škole zájezdy do Anglie a umisťování dětí v muslimských rodinách? Máte nějaké novější info? Hezký večer, Jana Pardubice. Nemám. Poslední informace, kterými zavolal pan tatínek těch dětí, tak byli, že to utichlo, protože se k ním nikdo z ostatních rodičů těch dětí, které to naštěstí přežili bez úhony všechny, tak se k ním nepřidal. Takže jak to dopadlo, ani s nimi nevím. Takže jestli nás poslouchají, teda tatínek hlavně poslouchá, tak ať mi napíše maila, samotného by mě to zajímalo, jak se celá ta kauza vyřešila. Já nic nového nemám. Poslední informace, kterou jsem dostal, byla, že žádali rodiče, aby se přidali k nějaké té iniciativě proti tomu a že nepochodili ani u jedně. Tak tady, jaké má, dobrý den, přeje Irena. No vidíte, jaké mají nacisti svědomí, vláda zločinců a EU, Brusel, Anglie, ministerstvo vnitra, všude nás budou odposlouchávat a je vidět, že mají nečisté svědomí k národu a Evropě. Plán je zničit svět a ukrát bílému národu Evropu. A u nás sem zabydlet vrahy muslimy a Afričany, píše Irena. Paní Irenko, samozřejmě to je pravda, oni to takhle chtějí a dokonce jsem nedávno četl, že v německém Bundestagu vystoupil nějaký politik nebo politička s tím, že by Německo potřebovala minimálně 600 tisíc ročně těch muslimů, aby měl na Němce kdo pracovat. A já jsem, když jsem to četl, protože tam stárne ty Němci, ta generace, tak jsem si tam říkal, že by mě zajímalo, kolik těch imigrantů z té Afriky nebo z té Arábie, kolik jich pracuje. Řekl bych, že to je téměř nikdo. Tak tady nevím, Marian K. píše ještě. Zdravím, nelze než s Pepou ze severu souhlasit. Proč se zahlcovat balastem? PS mimo. Tak, pane Mariane, já jsem tu vaši minulou SMSku četl tak, jak jsem ji tam měl. Nic víc mi tam nepřišlo. Já nečtu jenom část SMSek, já čtu vždycky celé, takže jestli to tam se nějakým způsobem vymazalo, nevím. Nevím, já jsem to četl celé. Tak to ta s Libuše Sustí nad Labem, my si budeme mít někdy pořád s paní Stuneckou, děkuji Libuše Sustí nad Labem. Já už jsem to tady hovořil dvakrát, tak to řeknu po třetí, asi jste to neslyšela, paní Libuše. Paní Stunecká nechce přes léto žádnou aktivitu, že se bude vyjadřovat asi až zase na podzim, takže do podzima tady nebude určitě, ale pak ji budu chtít u nás v rádiu mít. Uvidíme, jestli mi na to kývne. Teď nechce přes léto. Tak další SMS-ka. Zdravím a velesklon. Nedopuste, aby německý národ ještě jednou zachraňoval světovou kulturu a civilizaci. Viděte, aby temné síly veličí velice nezesným základům soustavy, jeho myšlení se znovu nepokusili nabídnout světu jakoukoliv ideu. Pomněte, že je to vždycky tatáž prastará germánská imperialistická touha po surovém panství, nemravná uchvatitelka, jenom jinak lstivě přelakovaná a s nevinnou tváří, s pokřikem křivdy a pod tajným lesem bodáků, nabízena na světovém tržišti. Běda vám, vy, kteří jste neviděli a proto nechcete věřit nebo zapomínáte příliš rychle, kdybyste se dali znovu ošálit. Potom běda, běda, běda vám, krveprísedník Honza Kralupy. Ano, ono by máte krveprísedníku, máte pravdu, ono v podstatě my už dneska jsme
protektorátem. Znova jsme německým protektorátem, anebo chcete-li kolonií. Já vysvětlím proč. Sice tady nechodějí ozbrojené hlídky a nekontrolují kenkarty a Ausweis, ale oni nás ovládají přes fabriky. Oni nás ovládají přes obchod. Vždyť se podívejte, kolik těch fabrik, obchodních domů, těch řetězců, kolik jich patří Němcům. My tady říkáme česká auta ze Škodovky. Teď nám nepatří. To jsou jenom auta, které vydělávají Němcům. Jejich prodej vydělává Němcům. Nám ne. Němcům se platí zisky dolů a daně si platí u sebe. Ne tady. Tady platí jenom povinné odvody. A to je přesně to, co já volám už dlouho, že by se mělo změnit. Daně, tedy ne tak, aby se veškerý zisk ze Škodovky převedl do Wolfsburgu a oni si to platili v Německu a ještě to všelijak rozstrkali do všech podobných takových těch dceřinek, třeba do Seatu a do tohohle, kde jsou ve ztrátě třeba, aby ten zisk rozmělnili. Ne. Daně z příjmu by se, a ze zisku by se měly platit tam, kde vznikly. Tam, kde ty peníze dostali. Kde se ty auta vyrobily. Kde se ničí životní prostředí. Protože každá výroba kazí prostě životní prostředí. Takže pokud toto neuděláme, tak budeme pořád jenom ta kolonie, ten protektorát, ty ouškrapkové, kterým nás a námi pohrdají. Všude na západě námi pohrdají. A to je přesně ono. Podívejte se, Viktor Orbán to udělal velice dobře. Viktor Orbán se nebál a vyhnal George Sereše s tou jeho univerzitou, která vychovávala pátou kolonu, tak vyhnal ze země. Omezil jeho vliv. A co jsme udělali my? Náš pan premiér prohlásil, že jestliže ta univerzita nebude v té Budapešti, že by ji rád viděl v Praze. To je přesně to opak toho, co dělá maďarský premiér, by chtěl udělat náš premiér. A ta nadvláda Němců, podpořená Francouzi, a je to divné, protože Francouzi a Němci se nikdy neměli rádi, jenomže Francouzi už dávno nejsou velká země. Francouzi už dávno nejsou koloniální velmoc. Francouzi dneska už musí jenom lízat kliky Německu, aby jim Německo nechalo na té nové Evropě, kterou společně budují, aby jim nechalo si taky trochu líznout smetany. Kdyby nebylo Francie, tak si to Německo udělá sama. Takže ta Francie a Macron, ten jim jenom v podstatě dělá stafáž. A na nás, vemte si jenom složení Evropského parlamentu. Z východní Evropy tam není nikdo. V žádné té funkční vedoucí. Ale nejenom česká, maďarská, polská, jakoby zastupitelská veřejnost. Ale nejsou tam ani lidé z Rumunska, Bulharska, z Albánie. Kompletně střední a východní Evropu odstřihli v Bruselu od jakékoliv možnosti ovlivňování situace. Je to naprosto jasné, že mají v plánu tyto země pohltit, kolonizovat, ale nejenom tak kolonizovat, oni je chtějí zrušit a udělat tady zase tedy evropský superstát. Já tomu říkám velkoněmeckou čtvrtou říši. A tam přece nemůžou mít, aby z těch zemí, které chtějí porobit a zničit, aby tam měli nějaké na vedoucích místech nějaké lidi. Takže jsem, jo, oni třeba dej nějakého místopředsedu, někoho, kdo jim tam leští kliky, ale to jsou lidi, kteří vůbec nemůžou nic změnit. A navíc tlučou na jejich buben. Nevidím to tam dobře, ale na druhou stranu buďme rádi, že tam máme statečné lidi,
jako je pan David a generál Blaško, protože si neumíte představit, co za odvahu to je postavit se takhle proti celé Evropské unii a proti celému jejímu parlamentu. To, že se 32 poslanců Faráže, Nigela Faráže, otočilo zády, tak to je také pěkné gesto. Nicméně se počítá, že tam budou do října, pak brand Anglie vypadne z Evropské unie a skončí i Farážovci. Ale 5 let tam bude pan David a pan Blaško, pan generál Blaško, a já třeba vím o tom, že se tam jasně dává najevo těm lidem, kteří nejsou pohodlní. Kvůli tomu prý odešel Petr Mach, protože mu tam dělali, on byl jediný vlastenec, hlavně on, a tomu dělali takový naschvále, takový problémy, že se na to radši vykašlal. Tak třeba špatné kancelář, protahování, ubytování, budou se jim házet zkrátka klacky pod nohy a dávat jim najevo, že jsou nechtění. Je to psychicky velmi náročné a já jsem přesvědčen o tom, že oba dva ty naši zástupci, protože jsou to jediný dva zástupci vlastenci z naší republiky tam, takže i za pomocí těch svých kolegů z té frakce ID, takže se tam v podstatě udrží v celkem duševním klidu. Je to velmi těžké. Já jsem to zažil, ne na takové nevysoké úrovni, ale zažil jsem to na vlastní kůži, co to je být sám, nebo 2-3 v nějakém tomhletom zastupitelském orgánu, kdy všichni vám dávají najevo, že jste veš v kožiše. Je to opravdu psychicky náročné a oba dva chlapi to budou mít těžké, musíme je podpořit. Tak, no a co se týče pana generála Blaška, tak já mu zítra chci volat a dneska jsem neměl čas, ale zítra mu chci zavolat, chci si s ním domluvit pořád stejně tak jako s panem Ivanem Davidem na příští týden, abychom se dozvěděli, jak to tam teda probíhalo, jak se tam cítí. No a samozřejmě se pana generála budu na to, co jsme si vymysleli, tak se ho na to budu ptát, uvidíme. Tak vážení přátelé, dnes teď už je tam dole ve studiu Kladno připraven Martin. Já se s vámi pro dnešek loučím a dáme si nějakou písničku, já nevím, nějakou příjemnou, dal bych si třeba Evu Olmerovou, nebo ne, dáme si Habku a Pustist, protože té pusty tady máme, i když mnohdy se nedá jíst, pivo taky a nenávistí je v naší zemi moc a moc. Takže ze studia Beta se s vámi loučím pro dnešek a přeji krásné poslouchání dalších pořadů.